Milé sestry, milí bratři, milé děti, mládežníci, první sobota už je za náma, ta byla minule, ale já mám tu čest být s vámi právě druhou sobotu s vámi poprvé. Dokonce jsem předběhl i ten druhý sbor, takže dnes jsem s vámi a jsem rád, že můžeme mít bohoslužbu až do odpoledne, až do večera. Tento týden jsme zaznamenali v našem kalendáři uprostřed týdne svátek, který jaksi součástí té tradice Vánoc, ale už nemá takový ten význam, že? Na tři krále to už nikdo se moc nedívá, udělá se velká sbírka. Kdo z vás potkal někdy v týdnu nějaké krále, kteří vybírali nějaké peníze? Potkali jste? Také jsem potkal. Je to tak. Je zajímavé, že hodně nevěřících lidí neví, že právě mudrci, nebo ti králové, nebo jak je nazveme, mágové, mají původ Božím slově, že o nich je napsáno něco v Biblii. Jo, bere se to jako nějaká tradice, která je někde přijata, ale opravdu moc neví, že tenhle ten text je v Božím slově. Možná si více uvědomujeme, když čteme tento příběh, že my jako lidé jsme byli stvořeni naším stvořitelem k uctívání. Každý z nás lidí je stvořený jako uctívač. Každý z nás máme k tomu předpoklady. Každý máme k tomu sklony. Mladí lidé hodně uctívají různé hrdiny a idoly. A možná si vzpomeneme na svoje mládí, když jsme byli mladí, a možná když já si vzpomenu na své mládí, tak jsem obdivoval fotbalové kluby. Obdivoval jsem fotbalisty, velké muže, kteří mají skvělé kopačky, skvěle jim jdou nohy. A vždycky jsem nepochopil, jak můžou ten balon tak dlouho držet ve vzduchu. Nikdy se mi to nepodařilo tak, jak jim. A vždycky jsem odebíral časopis, kupoval jsem časopis Stadion. Znáte takový časopis? Před 35 lety, 40 lety Stadion, to byl můj časopis a možná ještě dodnes někde v krabici zapomenuté budou některé čísla právě tohoto časopisu. Když jdu k mladým lidem na návštěvu, tak vím, že mají některé pokoje polepené svými idoly, jo? Herci, zpěváky, a to svědčí o tom, že opravdu my jako lidé jsme stvoření k uctívání. Vzpomínám si, když jsem chodil do kina, které stalo ještě 2 koruny, tak jsem měl hlavního idola Old Shatterhanda Winnetoua, a když jsem potom četl jejich knihy, tak to bylo něco, co se hluboce vrylo a vepsalo také do mého života. Obdivoval jsem tu spravedlnost, která vždycky tam byla, vždycky to zlo bylo potrestáno a určitým způsobem mě to možná ovlivnilo i v mém duchovním životě. Lidé uctívají často nejenom idoly, ti, kteří jsou slavní, kteří je přesahují, ale často uctívají také sebe. To, co vědí, to, co znají, uctívají svoje svaly, uctívají dovolenou a proto všechno dělají přes rok, aby si to mohli užít. Uctívají práci, jsou takoví, kteří uctívají i své auto, a všechno dělají proto, aby to tak bylo. Jsou rodiny, které dokonce uctívají své děti, jsou lidé, kteří uctívají své oblíbené politiky, své oblíbené jídlo, oblečení. Takže vidíte, že ta škála těch předmětů, co všechno můžeme obdivovat a uctívat, je obrovská spousta. A kdybychom dali, byli tady do večera, tak ten výčet by nám nestačil, co všechno můžeme uctivovat a obdivovat. Takový je princip, že to, co obdivují, čemu věnují svůj čas
a čemu podřizují svůj život, se stává určitým předmětem mého uctívání. A ještě možná bychom mohli dodat, když to dělám určitou dobu, že k tomu potřebuji určitý čas, aby se nám to zafixovalo, aby se nám to vrylo pod kůži. Jestliže v tom běžném nenáboženském prostředí má na nás lidi uctívání takový vliv, oč větší vliv může na nás mít, když uctíváme pravého Boha, toho, který do nás to pravé uctívání vložil. A možná teď se vám připomíná ten text u Jana ve 4. kapitole, když pan Ježíš mluví s ženou Samaritánkou u studny a říká o tom, že Bůh je duch a že ti, kteří ho uctívají, mají tak činit v duchu a v pravdě. Evangelista Matouš, je zajímavé, že pouze on ve 2. kapitole nám odhaluje právě něco z toho příběhu mudrců, mágů, králů, ale ten příběh, když si pečlivě přečtete, tak v tom příběhu především jde právě o uctívání. Nebo hlavním tím tématem v těch 12 verších je právě uctívání. Matouš 12. kapitola, už jsem o 10 kapitol přeskočil, takže Matouš 2. kapitola od 1. po 12. verš. Matouš 2. kapitola od 1. po 12. verš. Když se narodil Ježíš v judském Betlémě za dnu krále Heroda, mudrci od východu se objevili v Jeruzalémě a ptali se, kde je ten právě narozený král Židů? Viděli jsme na východě jeho hvězdu a přišli jsme se mu poklonit. Když to uslyšel Herodes, znepokojil se a s ním také celý Jeruzalém. Svolal proto všechny velekněze, zákonníky lidu a vyptával se jich, kde se má Mesiáš narodit. A oni mu odpověděli, no v judském Betlémě, neboť tak je psáno u proroka. A ty Betléme v zemi judské, zdaleka nejsi nejmenší mezi knížaty judskými, neboť z tebe vyjde vévoda, který bude pastýřem mého lidu Izraele. Tehdy Herodes tajně povolal mudrce a podobně se jich vyptal na čas, kdy se hvězda ukázala. Potom je poslal do Betléma a řekl, jděte a pátrejte a důkladně potom dítěti, a jakmile je naleznete, poznamte mi, abych se mu i já šel poklonit. Oni krále poslechli, no vyslechli a dali se na cestu. A hle, hvězda, kterou viděli na východě, šla před nimi, až se zastavila nad místem, kde bylo to dítě. Když spatřili hvězdu, zaradovali se velikou radostí, vešli do domu a uviděli dítě s Marií jeho matkou, padli na zem, klanili se, obětovali mu přinesené dary, zlato, kadidlo a mirhu. A potom napokyn ve snu, aby se nevraceli k Herodovi, jinudy odcestovali do své země. Když hovoříme, že uctívání je hlavním předmětem nebo tím tématem v těch 12 verších, té 2. kapitole Matouše, tak si potřebujeme také dát do souvislosti určitou věc, která je velmi pro nás adventisty důležitá, že my věříme ve velký spor, dějiny spor věku a právě v tom velkém sporu jde o uctívání. Ve velkém sporu jde především o uctívání. Koho budeme poslouchat, koho budeme uctívat, koho budeme následovat. A vždycky jde o uctívání pravé a nepravé. Tak jak jsme v sobotní škole mluvili o dvou stromech, strom poznání dobrého a zlého, a také o dvou dnech, které budou klíčové pro to, když se budeme rozhodovat, komu budeme sloužit, komu budeme patřit, tak právě je uctívání, které je pravé a nepravé. Který den budeme uctívat? Jakého Boha budeme uctívat? A
tak je pro nás velmi důležité, abychom přemýšleli nad předmětem, nad tím, koho uctíváme. Já bych chtěl nemluvit jenom obecně o uctívání dnes dopoledne, ale chtěl bych v tom textu z těch 12 veršů vyzvednout 3 způsoby pravého uctívání. 3 způsoby, jakým pravým způsobem má Pán Bůh být uctíván. Ten první způsob je v tom verši 1 až 3. Když se Ježíš narodil v judském Betlémě za dnu krále Heroda, mudrci od východu se objevili v Jeruzalémě a ptali se, kde je ten právě narozený král Židů. Protože jsme viděli na východě jeho hvězdu a přišli jsme se mu poklonit. Když to Herodos slyšel, znepokojil se nejenom on, ale i celý Jeruzalém. A my vidíme, že v tom ten první způsob toho, jak Pán Bůh má být uctívány, vysvítá z toho textu je, že Pán Bůh v tom pravém uctívání je vždycky uctívány skrze oběť. Ten způsob pravého uctívání je způsob oběti. Když přemýšlíme o tom slově oběť, tak je to možné slovo, které už trochu zapomínáme, už nám moc tak nezní, spíš ho řadíme někde do toho starého zákona a mnohdy tomu slovu už moderní, současní lidé nerozumí. Když mluvíme o oběti jako věřící lidé, tak nás ten pohled posunuje někde do knihy Levitikus, kde je přímo ten výčet toho, jak se to má dělat, jak se má obětovat, za co se má obětovat. Jsou tam ty stupně obětování. Vždycky se díváme na oběť jako na smrt zvířete nebo nějakou ztrátu. My jako lidé ale jsme hodně zaměření na sebe. Když neznáme Pána Boha, jsme zaměření do sebe a jsme egoističtí. Jako lidé nechceme ztrácet, jako lidé se nechceme vzdávat, protože vzdávat se něčeho je vždycky trošku bolestné. Spíše chceme dostávat, a když dostáváme, tak je to příjemné. Dostáváme od někoho bonbon, naše děti dostávají občas od někoho strička, tetičky, tak je to velmi příjemné. Dostáváme nějaké dary, je to velmi příjemné. Ale když máme něco dát, odevzdat, něčeho se vzdát, tak je to pro nás spíš bolestné. Když chceme se něčeho vzdát, chceme dát nějakou oběť, tak vždycky chceme, aby nás to moc nestálo. Aby to nebylo pro nás bolestné. A možná si vzpomínáte na tu vdovu, na tu ženu, která hodila ten poslední peníz, tu minci, do té chrámové pokladnice a Pán Ježíš za to ocenil a říká, ona dala opravdu oběť. Ti ostatní dali dar. A když dali dar, tak se jim nic nestalo, ani neschudli, ani jim to nepřipadalo možná, že dali dar, ale ta žena dala opravdu oběť, protože dala všechno to, co měla. Jednou jsem stál s autem, už je to ještě bylo někde ve Žďáru, na Sázavou, na parkovišti a když jsem přišel, tak jsem za stěračem našel lístek a víte, co tam bylo napsáno? Chcete hodně peněz bez práce? Nechte vydělávat svoje auto. To je dobré, že? Chcete hodně peněz bez práce? Nechte vydělávat své auto. Takže někdo chtěl použít moje auto proto, abych mu vozil nějakou reklamu. A opravdu s takovými reklamami se můžeme potkávat. Dejte telefonní číslo a my chceme vaše auto, aby vozilo vaši reklamu. Oběť chceme, aby nás příliš nebolela. Pán Bůh také chce po nás oběti, abychom se něčeho vzdali. Pán Bůh chce, abychom se vzdali věcí, které nám často neprospívají.
A musím podotknout, že to někdy nemusí být úplně špatné věci. Ale Pán Bůh je ten, který ví, že to jsou věci, které nám neprospívají. A možná si neuvědomujeme, že i někdy dobré věci nám neprospívají a Pán Bůh nám je vezme. Pán Bůh chce, abychom se vzdali především svého nároku na sebe, na svůj život, na představy, jak ten život prožijeme. Protože bez této kapitulace v uvozovkách nemůže Pán Bůh ten náš život vést a řídit. Boží slovo nám ukazuje na lidi, kteří možná dali hodně věcí, ale nedali to nejdůležitější, nedali sebe. A proto v epištole Římanům apoštol Pavel, je to asi nejpřesvědčivější text v Božím slově, který nám mluví něco o oběti, vybízím vás, bratři, pro Boží milosrdenství, abyste nedávali nějaké předměty, ale abyste sami sebe dávali především jako živou a milou oběť, a to ať je vaše pravá bohoslužba. Přísloví ve 23. kapitole, ve 26. verši, říká ten autor knihy Přísloví: Synu, dej mi své srdce. Pán Bůh chce jako oběť, kterou žádá po nás především náš život. Celé naše životy. Už 6000 let na této zemi se odehrává ten největší zápas, ten největší spor mezi dvěma způsoby uctívání, mezi dvěma alternativami. Komu dám své srdce? A znovu se vracíme k tomu, že jde spor o uctívání. Jak se v životě těch moudrých mužů, kteří se přišli poklonit malému Ježíši, jak se projevilo uctívání skrze oběť? Možná bychom trošku mohli ještě si říci nebo přiblížit, kdo to vlastně byli ti mudrci, byli to možná mágové, myslitele, možná bychom řekli vědci v dnešním způsobu života, astronomové, ale často se to slovo mák také překládalo jako astrolog. To znamená, že počítali hvězdy, rozuměli souhvězdím, konstelacím, ustavením hvězd, tomu dobře rozuměli. Z největší určitosti nebo pravděpodobností to asi nebyli Izraelité. Ale na druhé straně, abychom se na ně nedívali přes prsty, nezdá se, že by to byli naprostí nějací modloslužebníci, kteří by v Pána Boha nevěřili nebo nikdy by o něm neslyšeli. Je zajímavé, že v určitých historických dokumentech se píše něco takového. Arménská kniha o dětství ze 6. století říká nebo připomíná, že ti králové byli možná bratři. A Boží slovo neříká, kolik jich bylo. A akorát se odvozuje, že dali tři dary, zlato, kadidlo a myrtu, že asi byli pravděpodobně tři, ale vůbec to tak nemuselo být. Ta kniha říká arménská, že Melichar, to byl král, který vládl Pršanům, Baltazar, který vládl Velké Indii, a Kašpar byl ten, který vládl Arabům. Proč se objevili v Jeruzalémě? Protože se přišli poklonit nově narozenému židovskému králi. Jak na to přišli, že se narodil král? Nedostali žádnou depeši, žádné pozvání z Jeruzaléma, aby se přišli podívat na audienci. Nic takového tam nebylo. Určitě vykladači říkají, že v té době byla na nebi určitá konjunkce Jupitera a Saturna, jenom pro zajímavost. Pro starověký stát Jupiter představoval královskou moc, Saturn, říká historik Tacitus, byl považován za boha Židů. A Babyloniané, kteří zkoumali souhvězdí a rozuměli dobře hvězdám ve své době, viděli v Saturnu boha Sýrie a Palestiny. Ale když jdeme touhu věku, tak touha věku, Ellen Whiteová říká,
že to, co viděli mudrci, nebo čím se řídili tím objektem, nebyla to žádná stálice ani planeta, ale onou hvězdou byla vzdálená skupina zářících andělů. Takže magové, astrologové, nebo mudrci, vědci přišli od východu, někde možná Severní Arábie, Syrie, Perzie, Mezopotámie. Asi cestovali hodně dlouho a už ten samotný způsob, že se vydali na tu cestu, nám něco hovoří o oběti. Šli zřejmě velmi dlouho, několik stovek kilometrů a zřejmě šli víc jak měsíc. Magové, mudrci přijeli osobně. To, co se stalo, ta událost byla pro ně tak přitažlivá, že neposlali žádný blahopřejný dopis, neposlali žádnou zprávu, nepípli žádnou SMSku, nenapsali jenom nějaký levný email z obýváku, ale oni opravdu sedli tehdy na ty velbloudy a jeli. Měli postavení, zřejmě měli vliv a moc ve své zemi, odkud jeli, ale byli to mužové, kteří obětovali svůj čas i finance. Nebylo to pro ně úplně až tak levné, ale to byli lidé, kteří sami sebe přivezli na těch velbloudech k tomu, aby uctívali malého Ježíše, který byl vlastně už spasitel světa. Oběť je rys určitého opravdového biblického křesťanství. Když obětujeme, tak ztrácíme své právo nakládat podle své vlastní libosti se svým životem. Ale my víme a máme tu praxi, že když dáváme, když obětujeme, tak mnohonásobně dostáváme zpátky. Ti mudrci, možná pohané bychom mohli říct, něco pochopili a nám také i skrze jejich službu, to, co udělali, může v našich životech docházet. Možná až do toto chvíle křečovitě svíráš právo na svůj život. Ale Pán Bůh chce ti nabídnout něco lepšího, nějakou lepší alternativu. Pán Bůh se chce stát tím nejlepším vedoucím a tím nejlepším tátou, tím nejlepším šéfem toho mého a tvého života. Jde o to, jestli mu to dovolíme. Jestli dovolíme, aby náš život se stal tou největší obětí, abychom se opravdu Pánu Bohu mohli odevzdat. Takže ten první způsob pravého uctívání a vždycky byl a vždycky bude, je přes tu pravou oběť, že dáme sami sebe na oltář. Ten druhý způsob pravého uctívání, on o tom mluví verš 11. Já ho znovu přečtu. Vešli do domu a uviděli dítě s Marií, jeho matkou, padli na zem, klanili se mu a obětovali přinesené dary. Zlato, kadidlo a myrtu. Ten druhý způsob pravého uctívání je vždycky o pokoře. Je to pokora. Pokora víme, že je opak pýchy, nadutosti. V Božím slově je text, který hovoří o tom, že Bůh se pyšným protiví, ale pokorným dává milost. To jednání mudrců je v naprostém protikladu k jednání těch, kteří věděli, co se stalo, nebo předpokládali, jaká událost se odehrála, ale nechtěli si ji připustit a nechtěli o ní slyšet. Protože kdyby ji přiznali a připustili, tak by to do jejich životu muselo by to ovlivnit a plynuly by tam nějaké důsledky. Náboženští představitelé, ti, kteří seděli v Jeruzalémě, ti, kteří byli okolo Heroda, okolo velekněze, tak museli toho vědět o Mesiáši hodně. Zpráva o návštěvě pastýřů v Betlémě, ta se musela rozletět do celého města.
Ale představte si, že ani jim nestalo se za to, aby se podívali do Betléma. Bylo to kousek, bylo to nějakých z Jeruzalema 12 kilometrů, ale jim to nestalo za to, aby se tam jeli podívat. Ale nějací pohané z východu tam jeli a oni je budou poučovat. Mudrci museli sami být překvapeni, že židovský král se rodí v tak velmi skromných poměrech. Když přišli do Betléma, nepotkali žádné stráže, nepotkali žádné vojáky, žádnou hudbu, žádné osobnosti, prostě nic. A ten 11. verš zní velmi prostě. Vešli do domu, uviděli dítě s Marií, jeho matkou, padli na zem, klanili se mu a obětovali přinesené dary. Vždycky pokora člověka vede k tomu, k čemu vedla mudrce. Že nás to vede k zemi, padáme k zemi, klaníme se a obětujeme. Možná tady si všímáme té provázanosti, že opravdová pokora je spojena velice těsně s obětí. Ti, kteří jsou pokorní, tak nemají problém s tím, aby obětovali sama sebe. Ellen Whiteová přidává v touze věku, že v chudém dítěti tito lidé, tito mudrci, spatřili Boží přítomnost. Obrátili se k němu jako ke svému spasiteli, odevzdali mu své srdce a zahrnuli ho dary. To je pro nás něco nepředstavitelného, že tito muži v tomto malém dítěti viděli svého spasitele. A ty dary jsou velice vymluvné, zlato jako králi, jako ten, který má být obdarován, protože je král, kadidlo jako knězi, protože Pán Ježíš nejen představoval krále, ale také kněze a také velekněze, ale jako toho, který bude trpět. A proto myrtu, protože myrta se používala pro balzamování mrtvých lidí. Takové setkání ve stáji vyžadovalo opravdu velkou pokoru. 10. verš hovoří o tom, že se zaradovali pokorní muži a uctívali Ježíše jako krále, kněze i trpitele. Možná takový malý aplikační vstup i do našeho života, jak nás lidé, kteří žijí s námi, kteří žijí kolem nás, jak nás hodnotí, jak nás znají. Kdyby nás měli posoudit a kdyby tady přišli do této místnosti a my bychom tady nebyli, kdyby tady byli oni a jenom Pán Bůh, co by mu řekli? Co by řekli, jak nás znají jako věřící lidi? Bratře a sestry, jak nás lidé znají a jak nás hodnotí? Jako pokorné lidi? A nebo říkají, to je ten pyšný a sobecký adventista. Zkusme o tom přemýšlet. Ten třetí způsob pravého uctívání, který nějak v tom textu se odráží, je zapsaný ve 12. verši. Jako přečtu ten poslední verš, který jsme četli. Potom napokyn ve snu, aby se nevraceli k Herodovi, jinudy odcestovali do své země. Ten třetí způsob pravého uctívání, kromě obětí a také toho, že jsme schopni uctívat, je také poslušnost. Poslušnost je něco, co jde v ruku v ruce oběti. Co je to vlastně poslušnost? Poslušnost není nějaká slepá podřízenost, nějaké slepé vykonávání mechanických činů, ale je to nezbytný rys charakteru křesťana. Poslušnost je opakem toho, že si dělám, co chci. Víra a poslušnost vždycky mají k sobě velmi blízko. My víme, že skrze poslušnost nemůžeme být spaseni,
ale víme, že také neposlušností můžeme o své spasení přijít. Poslušnost je vlastnost, kterou uctíváme pravého Boha. Poslušnost se dneska bere jako projev slabosti a omezenosti. Když někoho poslouchám, když jsem na někom závislý, tak je to něco, co se nenosí v dnešním světě. V dnešním světě chtějí být lidé nezávislí, chtějí být svobodní. Nechtějí být závislí. Mudrci dali Pánu Bohu své srdce, proto byli poslušní. A proto i slyšeli Boží hlas a vraceli se jinou cestou, než kudy přišli. Mohli si říci, no vždyť zabloudíme. Musíme jít stejnou cestou. Ale oni k Herodovi se už nevraceli a šli jinou cestou. Možná i v našem životě někdy si říkáme, že bychom radši chtěli jít po cestách, které jsou pro nás prošlapané, lépe se nám jde po široké cestě, lépe se nám jede po dálnici. Ale známé cesty a prošlapané cesty vždycky nemusí být Boží vůli pro náš život. Oni slyšeli ve snu Boží hlas a jako poslušní Boží mužové poslechli. Církev dnes potřebuje bratry a sestry, kteří slyší Boží hlas a kteří také skrze něho jednají. Problém Židů nebyl v tom, že nevěděli, nebo neznali. Tolik zázraků viděli, tolik zázraků, které Ježíš vykonal, které vykonali apoštolé, to bylo naprosto přesvědčivé. Ale oni byli tak zatvrzení, že nebyli ochotní naslouchat. Možná je také důležité si uvědomit, že i v našem životě Pán Bůh neočekává, že budeme stoprocentně dokonalí. Nejsme schopni být stoprocentně dokonalí, ale Pán Bůh od nás očekává, že budeme stoprocentně Pánu Bohu naslouchat. A když budeme Pánu Bohu naslouchat stoprocentně, tak můžeme v naší dokonalosti růst a můžeme se blížit těm Božím požadavkům. Dnes dopoledne jsem chtěl vyzvednout z tohoto textu o mudrcích tři způsoby pravého uctívání Boha. Jaké vždycky byly, vždycky prožíváme a vždycky budou, dokud Pán přijde. A to bude vždycky oběť, vždycky to bude pokora a vždycky to bude poslušnost. Možná, že cítíš, že svého Boha uctíváš jenom v ústech. Možná, že cítíš, že tvé uctívání není pravé uctívání. A já bych chtěl na začátku právě toho našeho nového roku, do kterého vstupujeme v roce 2016, chtěl bych, abychom dali Pánu Bohu příležitost, aby Pán Bůh mohl do našeho života vstoupit mocně a s takovými důsledky, jako to bylo právě u mudrců. Abychom Pána Boha uctívali obětí, pokorou a také poslušnosti. Ať nám tomu Pán Bůh pomůže, protože sami nejsme jako lidé schopni. Amen.